Ostatní volačky, aby chvilku vydrželi, máme tam expedici Sázava. Vím, že Portable Josef Neruda 79 a bohužel dál jsem nepobral. Josef Neruda 79, Xaver Neruda. Tady Žďár nad Sázavou, expedice Sázava na Portable nad Žďárem nad Sázavou, na poli. Prosím tě, pro tebe report 44, my jedeme tady z Nahoblovny, nebo z Hoblovny, to se blbě skloňuje takhle, protože se to jmenuje Na Hoblovně a je to ve čtverci Josef Otto 80, Ivan Adam, report 44, dej mi report. Report pro expedici Kopec 54, můžeš prosím tě ještě zopakovat tvůj lokátor? Jasně, můj lokátor je Josef Otto 80, Ivan Adam. Ano, pobráno čistě a jasně. Moc díky za spojení a 7-3. Kluci, ať se daří